Video o fantasy filmech loňského roku je již venku a v návaznosti na něj nás dnes čeká další shrnutí. Tentokrát v oblasti fantasy seriálu. Tohle video je spíše shrnutím těch kousků, které by dle mého měly být zmíněny. A to, ať už ty povedené, či nikoliv. Ještě upřesním, že jsem neviděl všechny seriály, které loni vyšly, a tudíž je nemohu do tohoto souhrnu zařadit. Navíc se jedná o můj pohled. Každý má své favority, proto budu rád, když se pochlubíte v komentáři. Ještě než začneme, zvažte podpořit video lajkem, popřípadě odběrem tohoto kanálu. Díky. Mezi jedním z nejočekávanějších seriálů loňského roku bezpochyby patřil Pán prstenů Prsteny moci. Hlavně i proto, že se jedná o nejdražší seriál vůbec. Pokud snímek neporovnávám s ostatními projekty ze světa Pána prstenů a beru ho jako samostatný celek, hodnotím ho jako dost povedený. I přes menší problémy s pomalejším dějem si myslím, že se tu povedlo nastavit si jakousi cestu pro budoucí, ještě propracovanější série. Co stojí za pozornost, jsou nádherné lokace, doprovázené skvělou hudbou, jenž dotváří tu správnou, epickou atmosféru. Také jsme se loni dočkali završení některých větších sérií. Řeč je o třetí sérii z díla Zámek a klíč nebo seriál Jeho temné esence. V prvním případě se jednalo o důstojné zakončení, které oproti druhé sérii působilo více propracovaně a šlo poznat, že tvůrci konečně přemýšleli nad správným zapojením kouzelných klíčů do příběhu. Důstojné zakončení se odehrálo i v případě Jeho temných esencí. Hlavní hrdinka Lyra a její tým se probojoval do závěrečné části svého příběhu, který je napínavý, emotivní a donutí nás se zamyslet nad hlubšími myšlenkami. Nechybí také odpovědi na otázky, jenž si divák kladl od začátku. Ten, kdo zhlédl předchozí dvě série a byl spokojený, bude souhlasit s tím, že i tentokrát se povedlo vytvořit epickou fantasy podívanou, která umí mnohdy překvapit, někdy i přímo šokovat. Za mě jedno stop ukončení fantasy série loni. Hodně se minulý rok také mluvilo o komiksovém Sandmanovi. Zpracování bylo zajímavé, ovšem příběh za mě trochu pokulhával. Epizody také působily dost temně, až depresivně. Přijde mi, že tvůrci jakoby chtěli, aby žádný díl nezůstal bez jakékoliv známky brutality či pocitu smutku, což někomu sedne. Za mě to ovšem seriálu škodí. Filmové fantasy Willow z 80. let se pochlubilo svým seriálovým pokračováním. Pokus o navození atmosféry z 80. částečně funguje, místami je ovšem přebíjen modernějšími prvky, díky kterým seriál nedrží až tak celistvě. I přes více chyb a šíleností se jedná o celkem pohodové pokoukání, hlavně díky své výpravě a kostýmům, které jsou za mě super. Pokud bych měl vybrat kandidáta v kategorii zklamání roku, volím netflixovský projekt Démoni Krakova. Seriál si hraje na fantasy s hororovými prvky, avšak častokrát sklouzne do úplně jiného žánru. Nesympatická hlavní hrdinka se stejně jako ostatní postavy rozhoduje dost nelogicky. Problémový je i příběh, který působí často až chaoticky, z místy nedávající vždy moc smysl. Ke konci roku se stala jedna velmi neočekávaná událost. Vyšla seriálová Wednesday, která se svým příchodem zbořila hned několik hranic Netflixu. A myslím, že oprávněně. Velmi zajímavá hlavní postava v roli správně gotické Jenny Ortegy postupně přichází na jakousi školu kouzel, kde řeší záhady a dokonce i vraždu. Spoustu lidí seriál přirovnává k Harry Potter světu, což mi nejdříve nepřišlo. Po druhém zhlédnutí na mě ovšem začala místy působit atmosféra jak z bradavic. Třeba při nalezení místnosti temných stínů, jako otevření tajemné komnaty, nebo závěr, podobný zmrtvých stání Voldemorta. Za mě se tedy jedná o první ze dvou mých největších seriálových překvapení loňského roku. Tím druhým se stalo jednoznačně čtvrté pokračování Stranger Things, které v době své premiéry trhalo jeden rekord za druhým. Této sérii byl jakoby vdechnut nový směr, hlavně díky originální a zajímavé záporné postavě Vecnovi, jenž se stává ikonickým a možná i nejlepším záporákem tohoto univerza.
ať už svým vzhledem či charakterem, tak hlavně díky propojenosti s celou sérií. Opět se navrátí známé postavy, které působí zajímavě a jejich příběhová linka nesklame. Navíc si lze všimnout, že si tvůrci s touto značkou naplno věří a mají jasno, jakým směrem ji chtějí dovést až do konce. Teď už stačí jen vydržet čekání na poslední pátou sérii, která bude pravděpodobně trhat další žebříčkové rekordy. Ovšem i tak není jisté, jestli čtvrtou sérii svou kvalitou vůbec překoná.